Dobré ráno, Boguš. Dobré ráno, ahoj. Pozdrav. Dobré ráno. Dobré ráno, ahoj. Kde dneska, jsme? Dneska se nacházíme v hospodářstvo rybácké Žďáry, to je kousek od Dembíci. A dneska tady budeme chytat. No. K dispozici máme od majitele takovýhle zazemí krásný, kde můžeme i posnídat samozřejmě a během chytání něco pojíst a tak dále. No. Takže... Já už se těším. Místní specialitky pro nás připravili. Jo. Ochutnáme. Pěkně. Co ryby? Co tady plave? Tady, kde budeme chytat, na tom jednom rybníce, tak jsou ryby 10 plus až 25 jesetery a tak dále, takže vlastně uvidíme snad. A i pěkný líny, no, pěkný cejny, všeho chuť, takže uvidíme, no, co se nám povede. Dobré ráno, Marek. Dobré ráno, ahoj. Jsi připravený? Očiviště. Jak zavře. Dobrá, tak my jdeme teda vybalovat. A... Tak jo, chlapci. Jdeme vybalit, co? Tam je klíč, víš? Ahoj. Tak a jdeme teďka vybalovat. Se rozestavíme na místa. No a začněme chytat, no. Uvidíme, jo. Třeba počasí nám, koukám, že momentálně trošku krape, ale snad to vydrží, no. Snad má být hezky, jakoby, takže voda krásná, prostředí taky krásný. Dneska bude úplně jiný styl chytání, třeba jak byl včera nebo předevčírem. Dneska budeme chytat pod druhý břeh. Některý to máme třeba 50 metrů, já jsem si vzal nejdelší délku a budeme chytat i pod nohama, budeme nastřelovat. Uvidíme, zkoušíme více taktik, my kluci budeme česky sedět tady, československo-polsky a kluci z polského MC Karpu budou sedět tady. Nebudeme moc u sebe, ale stejně se budeme navštěvovat a družit. Jinak areál nádhera, koukejte na tu stavbu, bydlí tady na polostrově majitel, jsou tady sádky, dneska bude výlov, ale nás se to netýká, my pracovat jsme sem nepřišli. Pršelo včera, jak jsme chytali, od 12 hodin začalo pršat, nepřestálo doteď pršet, všechno je promočené, takže my si jdeme nahodit holinky, jdeme to rozložit a jdeme se bavit method feederem. A vy se bavte s náma. První ryba sobotního dne pro Honzu. Tak, parádní naprosto. Jedl se 4 mm vafterska. Nádherný záběr. Free Spirit od MC Carp. Žluto zelená barva, takže očividně mají rádi takovýhle jasný barvy. Takže jdeme ho pustit rovnou, ať ho netrápíme. Děláme rychlou fotečku. Co to máme za polívku? Zupa. S kluskami z Suma. Ze Sumce? Tak. Noky. Dobré. Dobré to, ne? Pomagałem v gotowaniu. V jedzeniu. Chytat Sumca. Przeszkadzałeś. Výborná, výborná. Ryby nejím, ale je dobrá.
Já to mám chyba vonce ze suma tutaj. Kluci dělají výlov. Tady je kát se sumcama. 59 kg největší. Mě utřímaš, chuja. Ile, z kundi jsem teď měl? 45. Proč jako Marek zbáří? Marek chytil velkou rybu. Zavolali majitele. Mě ho zvážíme. Já zrobíme fotem, půjdi zvážen. Máme video. Že mi do vody nie pod stylu. Do vody? No bo tak jesteś. Učesat? Čekaj Maroš, bo jak tu šestíte robí? Já vím ten. Ba. No čeho já ti nevidze? Na páskoru. Níž. Na co si ho chytil? Níž, ještě z mě. Čo si chytil? Na co ho zlapáveš? Na pelečík. Na pele. MC karpě. Očiviště. Pomarančovek. Tak. Nová série. Nová série. Robí roboty. Jdeme zvážit. Trošku jiné vážení než u nás. Chvíle pravdy. Oh, velké oči. 17,800. Kurva. Malé, malé te kárky. No. Malé, ale dobrá stavba ryby. Klame tělem jako já. Já těž moc nevážím. Žuch tež váží, tak? Tak, tak. Super. Tu, no? Zdávalo se, dobrý, že... Dobrý. Zdávalo se, že... Karp? Záběr dnes. Ne, nebude asi kapr, ne. Kapan či ne? Ne, kapr. A ty to v poderech? Chodíš? Leščík. Karas. Kapřík asi ne. Házím ke břehu druhému. Kusíme ještě. Jede. Padá na lína nebo... Nebo něco takového, ale maličkýho. Líno. Pěkné líno. Opatrný záběr z druhé strany. A takový to krásný lejnek. Kolem 50 cm. U nás v Čechách je mám nachytané hodně, i kolem 60, ale takový to polský fešák ke konci výpravy potěší. Fakt krásné 3 dní. Marku děkujeme, že jsi se o nás postaral. Bylo to fakt skvělý. Všichni 3 jsme si to užili. Bomba, kluci. Děkuji vám a vám děkuji za sledování. Dobrou chuť, chlapáci. Je z automátu. Co máme k obědu? Z automátu. Karpika. Karpika? Ojejku. Všichni nokil a jedí kapra. No páně. Tak. Kapra je k jídlu. Dobrý? Betarda. A ty bys si zjet aj dinosaura. No já vědomu. Máš takovou karpi. Já to šuma nie lubí ryby, co? On nie lubí. Lubil, lubil. Mám žeberečka. Co to je? Já ochutnám. Žeberka, měso. Ah, žeberka. Žebrovní. Ty starčí, bude to se bude dosmažovat?
Ještě máte, krásně se nás starej. Doporučuji navštívit Polsko. Krásná země, pohostinný lidi, krásné ryby, krásná krajina, všechno báječné. Byly to 3 dny, neuvěřitelné. Neuvěřitelné, my jsme si to užili a fakt doporučujeme. Jsme do Tvídrom na cestách, krásný. Takže Radě už má kapříka. Trošku neklidná ryba. Krásný lisec. Tak co Honzo, jak to dneska jde? Tak, dneska jsem dal na břeh jednoho většího kapříka. Hned první hod, co? Hned první hod, přesně ty tak. Ty jsme se natěšili. Takže jsme byli takový nadržený, že takhle to půjde furt. No, já si říkám, hele, tak už když Honza chytnul, ty vole, nádherně si zachytám dneska. A nebylo to ani z Forstu, jo, podívejme se. Jakého Forstu? For Hontu, ty no, Forstu. For Honty Forst, to je stejný. Fakt? No jasný. Forst, omlouvám se za něj, ale... Takže tak, pak byly nějaký drbanečky, si cejní a nakonec ještě jednoho cejna. Takže v začátku myslím, že jsme počítali s nějakou větší frekvencí záběru, jak jsme chytali na jeden proutek a teďka jsme nasadili pruty dva, takže uvidíme, co přijde. Je odlišná taktika na každém prutu, jeden zhruba na nějakých 20 metrech, řeším, a druhý na druhé straně břehu, takže uvidíme. Co chytáš? Tak mám tady Method Mix, ananasový sladkej, MC Carp, klasika. Tady mám peletky, 2 mm, příchuť, tu říkat nebudu. A pak tady ještě máme tyhle ty peletky, jsme zkoušeli různě přistřelovat prakem, košíkem nadit. Jím tady krměj, takže to jsme taky zkoušeli. A na háček zkouším různě, ale na tohle přišel ten první kapřík. 4 mm free spirit, takový sladký kořeněný. A zkouším různě taky ananas sladký, tygří ořech, to je hodně oblíbený. Prostě všechno malý nástrahy, už je zima, takže máme zkoušet. No, vidím, ještě máme nějaký čas. Přesně tak. Co přijde. Neznám teda, vyšlo počasí, ale ryba totálně průši. Nachytáme, kluci něco mají dolů, něco nahoře, ale jsou to domácí rybáři a tu vodu znají, chytají tady často. Nic moc. Já jsem začal taktikou vyhledávat je kolem břehu. Když jsem tam hodil, zaklipoval a hodil jsem pár krvítek, jakoby rozkrmil a nepřineslo úspěch. Mezitím 3 hodiny jsem si tady nastřeloval kukuřičku, 11 desítky pelety. Taky nic. Myslím, že jsem měl jednoho lína přes 50 cm. Ale jinak nic. Dávám Method Mix, ten už jsem vyhodil. Mám ještě peletky. Zmenšil jsem jí krmítka, že dávám menší. Dávám tu peletu na gumičku. Týma peletama tady krmí. Ta ryba je na to zvyklá. Nic. Jeden kapr 18-40. A Honza hned prvního ráno kapr 10+, tak jsem si říkal, parádna chytačka nás čeká dneska, i domáci říkali. A prostě celý tenhle víkend, nebo jsme tady od čtvrtku od rána, netrefili jsme počasí, nízký tlak, kolísalo to hodně, proměnlivý počasí a tomu se člověk neubrání. Tady ta výprava byla naplánovaná pár dní před odjezdem a prostě není čas si vybírat nějaké rybářské počasí. Poprali jsme se s tím, jak to je a zachytali jsme si, ale hlavně jsme si to užili. S tím Method Feederem na cestách je fakt zábava. Prostě pár hodin chytáte a pak jsme šli do rybářstva Hačíkovo, fakt super. Vyzdvihnul bych ještě Marka MC Carp. Majitele, postaral se o nás, fakt královský. Co nám viděl na očích, to jsme měli, fakt skvělý. Baví mě objevovat ty nové místa, baví mě poznávat kulturu a baví mě poznávat tu kulturu přes jídlo. Dali jsme si nějaké ty polské jídla, tradiční, bezva, fakt super.
Večer jsme poseděli, pokecali, debaty se točily jenom o rybách, o medofídru, kdo jak chytá, co preferuje. Fakt bomba. Bomba. Moc jsem si to užil. Dalo mi to hodně. Dalo mi to jak energii, tak nějaké zkušenosti. A tady šlo hlavně o pohodu, udělat si ten výlet za kamarádama. A fakt ty kluci kolem MC Karp jsou fakt boží. Nedá se to obsat, nedá se to obsat. To jako, kdo nezažil, neuvěří. A kdo zažil, je šťastný. Tak to bylo skvělé. Parádné 3 dny. První den jako nespali jsme přes 30 hodin. Neuvěřitelné. Cesta 8 hodin, jo. I když byla pohodě, pršelo celou cestu, ale s tím vozíkem přívěsným 110, 120 maximálně. Jo. Necelých 800 km. A tak báječný, skvělá cesta. Super kluci, jak Honza, tak druhý Honza, Jašek, jak ho volají Poláci. Tak, fakt bezva, to prostě se nedá popsat. Ty lidi, to vidíte od srdce, že jim to jde a fakt jsou skvělí. Moc jsem si to užil, moc. Věřím tomu, že to ještě někdy zopakuju. A vy napíšte klidně dolů pod tady ten příspěvek, jestli byste chtěli vidět takovéto vlogy, třeba z nějakého jiného tripu. Je to náročnější takhle natáčet i chytat, ale když člověk chce, dá se to zvládnout, ne? Chce to jenom vůli. Bohužel dneska je to aktivita nejslabší na ryby, ale vůbec nevadí. Měli jsme tady, ty domácí dělali výlou, udělali jakoby halásle, takovou nějakou tradiční polskou polívku z ryb, pak udělali řízky z ryb. Žál jsem to poprvé a skvělý. Právě proto mě baví natáčet ty, nebo baví mě poznávat tu kulturu přes jídlo. No, ty lidi jsou fakt pohoštiny, skvělý. Fakt skvělý. A je, doufám, že se vám to líbilo a pojďme se podívat ještě na kluky. Krásnej zlatavý karásek, které u nás už skoro ani nenajdete. Nádherné vajíčko, jak televize, malá přenosná. No není to nádherné? To Polsko je úžasné, asi jsem se zamiloval. Určitě se sem vrátím ještě. A vy se mnou, s kamerou. Potěší. Tak zase za rok. We'll be right back.
dostali na hotel. Tady bydlíme. A jdeme překládat. Všechno už připravit na cestu. Máme tady vozík. Zvíkem. Kluci to přeloží, já budu držet kameru. Musíme, jo, musíme dokumentovat. Už jsme to chtěli doplnit, jak to vlastně přesně bude. Tak dokumentace, ne? Tak. Jasně. Co, Honzo? No ne, že mě taky bolí ruka, že bych třeba já podržel tu kameru. No právě, že z toho to tě bolí, já se obětuju jako. Jo, aha, jo, dobře. Já jsem charakter, obětavý, to my tak Slováci máme. Hele, no. Jo. Honzíku, je pravda, že je fakt charakter, protože je známý fotograf a toho kara se mi fotil za dobrý peníze dneska. Tak děla sobota, si... já jsem zvyklý v sobotu brát peníze, víš jak. No, tak buď to žere v sobotu na svatbách, anebo... No a rychlejšie, hoci, bo chcem sa usprchovať ešte. Jak to bolo v tom filmu a s tým Stallonem? Vražda, smrť, zabití, nebo niečo takového. Jako tohle všechno musíme naskládať sem. Ale v pohode. Sú dva oblečení? Tak hele. Povedlo se nám to úplně v klidu. Úplně v klidu. A tak ti pak. Ten teď nedošáhne nahoru. Prcek. No krásný. Nejlepší koule jinak. Jsou tady. Czech Boilies. No bomba, kluci. Jdem se bavit. Co, Honzo? Nic. Líbilo se ti to? A tobě? Mně strašně. Ale mě ten včerejší večer, co? Ne, jsem spokojený. Mám to rád takovéto akce. Bomba to byla. Ty si už nehraj s tím telefonem. Instagramy prostě. Ale stejně ti to nevydělává. Proč to děláš? Kvůli 20 korunám z živáku. Fakt? Nevím, co si teďka koupím. Musím ještě rozměnit na zlotý a... Asi krouky. Se rozšoupnem. Krouky, přesně. Ale po tomhle víkendu budu hodně slavný. Přidal jsem minimálně 3 stories, takže... Fakt? Já podle ani mě jeden. Asi 10 shlédnutí tam mám, takže... Já ani jeden. Teďka to rozjedu bomby, no. Parádní víkend, jako díky moc. Jsem rád, že tě znám, no. Já taky. Náš výlet je u konce. My se jdeme rozloučit. Marku. Děkujeme bardzo. Moc si vážíme toho. Bylo to úplně skvělý. Já jsem si to moc užil. Děkujeme ti za všechno. Bylo to bomba. Petarda. Děkuji za organizaci, za všechno. No i chtěl bych poděkovat též členku týmu MC Car. Boďovi, že se o nás postaral, aby jsme měli pevné břušky přes celé 3 dny. Děkujeme rovněž Kamilovi, gospodářstvu Stolové Žďary za milý pobyt, milé ventkovanie i očiviště gospodyni Edytě, že přigotovala dla nás pyšný oběd, pyšné rybky. Myslím, že vám też smakovalo. Chutnalo vám? Nám, jo. Luxusně. Já mám plné bříško ještě teďko. Takže pomba. Děnky, no i... Petarda. Čas vracať. Tak. Jak říkali kluci, bylo to perfektní. Moc děkuji za všechno, že jste měl tu možnost tady si zachytat v Polsku, něco se naučit. V příštím roku na vjasné. Zapraša, možná bude změnil, já jsem osobně změnil názor na Polsko. Psi nejedí. Ale bomba, super, krajina, lidi, takový pohostiny a fakt super lidi, dej jim to od srdce, nenajdete jenom tak. Neskutečný to bylo. Doporučuju taky výlet do Polska. Bomba. Děkujeme bardzo. Děkuji.